Gloriam Gustibitur, Juve estum sumus. Gloriam Gustibitur, Juve estum sumus. Vážené absolventky, vážení absolventi, milí hosté, sešli jsme se dnes při příležitosti předání maturitních vysvědčení žákům, respektive dnes již absolventům naší školy. Budeme předávat vysvědčení oboru stavebnictví a nástavbovému studiu v denní formě i dálkové formě vzdělávání. Dovolte mi, abych teď předal slovo paní starostce města Semily, paní Leně Mlinkové. Dobrý den, já jsem si pro vás připravila pár slov, tak bych vás poprosila, abych vám je mohla tady přečíst. Milé maturantky a maturanti, milí rodiče, hosté, vážený pedagogický sbore, je mnoho příležitostí ke gratulacím a oslavám, které se v životě člověka pravidelně opakují. Oslavy narozenin jsou krásnou věcí, i svátek si člověk může užít. To jsou ale chvíle připomínající okamžik, který přišel a na který jsme neměli příliš velkého vlivu. Dnes je tomu ale úplně jinak. Maturantem se stává člověk jen jednou za život a maturita vůbec není věcí samozřejmou. Je to odměna za mnohaleté učení, poctivou práci a někdy i dřinu. Je to navýsost vaše oslava a oslava vás samotných. Středoškolským vzděláním jste získali vědomosti a jak s nimi naložíte dál, je věcí jinou. Získali jste akcie, které se nedají koupit a dost dobře ani prodat. Můžou se jen investovat nebo znehodnotit. Někteří z vás si najdou zaměstnání, některé čeká další studium na vysoké škole, představující nelehké investování. Vložte tedy své akcie do správného podniku, zvolte si správný směr dalšího studia, nepodceňujte se, vytrvejte a věřte si, abyste nalezli správný obor lidské činnosti, který vám nejvíce přirostl k srdci. Středoškolské studium je jedním z nejhezčích okamžiků, na který budete vzpomínat celý život. Přeji vám mnoho životních úspěchů a i kdyby něco z toho, na co jste se naučili, zapomenete, vždy se držte logiky, rozumu a ideálu tolerance a humanity, které se do vás pedagogové po celou dobu studia vštěpovali. Pokud to splníte, dokážete, že jste se neučili jenom pro školu, ale opravdu pro život. Nezapomeňte prosím při dnešním slavnostním předávání maturitních vysvědčení poděkovat svým pedagogům, kteří do vás vložili i kus své osobnosti. A nejvíce ze všeho poděkujte svým rodinám. Jsou to oni, kteří nesli největší tíhu vašeho studia. Na to si možná někteří vzpomenete, až budete do školy vypravovat své děti. Vážení maturanti, chtěla jsem vám poblahopřát, přinést do této chvíle trochu slavnostního okamžiku a hlavně, ať se vám i nadále daří. Děkuji. Děkuji paní starostce za milá slova a teď bych rád řekl něco i já. Pokud bych měl hodnotit letošní maturitní zkoušku, tak pominuli ne úplně úspěšnou společnou, nebo chcete-li státní část maturitní zkoušky, tak v té profilové části naopak musím konstatovat, že tam obecně maturanti dosáhli velmi dobrých výsledků. Stejně jako v letech minulých naprosto excelentní výkon podali dálkaři, za což vám velmi děkuji, zároveň vám k tomu blahopřeji. Jistě je to dáno tím, že už na rozdíl od studentů denního studia, aniž bych to chtěl jakkoliv snižovat, víte velmi dobře, proč jste studovali. Přinesli jste k tomu studiu jistě nemalé oběti, tak už o tom hovořila paní starostka a ten výsledek se samozřejmě dostavil. Pokud je ode nějaký, vy, co jste tady, vám nezbývá, než poblahopřát, byť u některých to trvalo trochu déle, než jsme si třeba představovali, ale máte život před sebou, vemte si aspoň trochu příklad ze studentů dálkového studia, že to vzdělání není úplně zadarmo a hlavně, že vám, aspoň předpokládám, pootevírá dveře k úspěšnějšímu a plnohodnotnějšímu životu. Škola vám dala určité základy,
ale ty je potřeba dále rozvíjet. Nelze to pochopit tak, že teď už nemusím do konce života nic. Naopak dnešní doba je taková, že se budete muset neustále vzdělávat dál a pouze tak dosáhnete nějakého osobního i pracovního úspěchu. Já chci rovněž poděkovat pedagogickému sboru, který vám věnoval nejen pracovní čas, ale mnohdy i svůj osobní tím, že přemýšleli o vašich problémech, nedostacích a hledali cesty, jak vás přivést k tomu očekávanému výsledku, kterým je úspěšné složení maturitní zkoušky. Vyzduji tedy třídní učitelku paní Muriánkovou, která se věnovala dálkařům, třídního učitele pana Jarošíka, kterého tedy tímto omlouvám, který byl třídním učitelem denního studia, a paní Janu Milkovou, třídní učitelku průmyslováku. Rovněž tedy ještě děkuji vám, rodinným příslušníkům, babičkám, dědečkům, maminkám, tatínkům, milým, že jste podpořili vaše blízké v jejich úsilí. A to je asi tak vše.